Nazdar, fanánku. Nazdar, Hony. Nemáme my spolu teď někdy takový to... Co to? No, turné. Jasně, ale kdy a kdo? No, Tři sestry a Vysací zámek. V Roudnici nad Labem, sportovní hala pod Lipou. 16. listopadu od 19 hodin. Zve pohostinství Charvatce. Pro sklerotiky jsou informace na www.trisestry.cz a www.vysaci.cz. A co jsme to vlastně chtěli? Punks of Death!